No přátelé, Espas parkuje trošku nešťastně, ale ono tady vlastně moc nikde chytřit s tím mlekem parkovat asi zdá se není možný. No a my se jdem podívat na Rapida. No, tak přestože jsem místním gentlemanům telefonoval ráno, jestli toho tu tady mají, tak ano, mělo tady být, na výstavní ploše není, tak teď mi milá kočka z recepce zjišťuje, kde to auto je a bude mi přivolávat pana prodejce. Takže v lepším případě tak do 6 hodin to auto uvidím, v horším případě pojedu domů. No, tak právě je 15.46, po 20 minutách zatím stále čekáme na prodejce. Uvidíme. Bylo to enormní zájem, jakoby, nebo já jenom... jsem tady pro mého zákazníka. Mým cílem je zjistit, jaký ten vůz je kondici, takže ho potřebuji se s tím svíst, vidět to na zvedáku, vidět to okolo a dát mu rezime. To je můj dnešní cíl. Jo, jo. Tak já jdu zavolat tomu dotyčnému, aby nám to představil to auto. Tak, osudový zvrat. 15.55, takže Rapid je tady, je někde v nějaký garáži nebo co, musí se přistavit do sběratelský kousek, říkal pán, tak máme 15 minut času, než nám ho někde semka převezou, bychom na to vlastně mohli kouknout, tak aspoň vyzkoušíme, jaký tady mají kafe. Tak přátelé, 15 minut, těšíte se? Jo? Zatím víme, nebo co je zřejmé z inzerátu, asi tady někde vidíte prostřih, tak je to 8.6, bílá na Apolech po renovaci a teda pan prodejce říkal sběratelský kus. Tak jsem hrozně zvědavý, co vlastně uvidím. Garáže, jo? Vezma. Sakra, vás nám běží tady. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý den. Si to. Cinkne, že jo? Cink. Jo, to tyhle ty příšerky dělají. Tenhle ten klíč už jsem taky mluvil. Takže oni obřízky byli o to potříští a měli ten kabel rezervní. Já jsem říkal, že
Počkej, pán se tam bude dívat, víš? No tak musí jít někomu od tebe jako tady do pár. Samozřejmě pak rád těžil, protože on může si to vykutit. Tak. Ještě jsem to nezapomněl, že se to otvírá tady. Jo. To jsou kola, které se vyráběly skutečně v Anglii, používaly se do některých exportních zemí. Ano, ano, ano. Jmenují se Apollo. Jsou v neoriginální koloře, mají být černostříbrný, ty vnitřky těch paprsků mají být černý, matný. A schází tomu pokličky. Jo, dneska ty kola už jsou velmi nesnadno k obstarání. Děkuji pěkně, děkuji. Nemá, má to být velmi blízce tomu. Protože každý kus té káry je opravený jiným způsobem. Ne, nezbytně, tam možná se měnil větší kus plechu a nechtěl se jim modelovat s tím tím. Ale chtěl jim ve čtvrtce. Tak si vidíš, že uděláme jako lekár. A to byste se, pánové, dívali, co se nechá v těch inzercích dneska vidět. Tohle je, řekněme, 80% ideálního stavu, tenhle ten kus. A běžně jsou v podobných cenách autáky ve stavu 40%, říkejme. Přesně. To je s modelkou. V realitě to jiný. Takže pořád, když si to koupíš, že si myslí, že prostě to jak nový místo, nerozhodí tomu a pak zjistí, že mají vlastně, že si koupili úplně něco. Jo, jo, jo. Na tenhle ten detail neupozorňoval, tak já bych se sobě sadil, že bych se to nevšel. No a na to bohužel sází drtivá většina takových, řekněme, šmoulů, který se snaží tady to udělat, aby to vypadalo tak. Jo, protože vnímáte sami, ostatně to, že děláte tyhle ty auta, je toho důkazem, že ten trend, ty poptávky tady jsou po takových strojích. A každý, kdo má do zadnice díru a chce vydělat kačky, tak hledá cestu, že jo? Tak, tak
se někde hledá na inzerát vína chyty a snaží se dávat do kupy víno. Dobrý, v pohodě, v pohodě. Já už ten záběr mám, ale ještě jako čím víc, tím líp. Přesně tak, přesně tak. Ano, to jsou anglický kola. V tomto modelovém roce už jo? Jo. Jo. Píšte mi do komentářů, jak se vám to jeví, jestli byste nakoupili takový auto, inzerovaná cena je nepletu, že se 286 tisíc ke dnešku. A pokud byste ho nakupovali, tak mi zkuste říct, proč byste ho nakupovali. Vy sami třeba vnímáte, kolik je to pořádku. Toliko k bílému Rapidu. A já ještě, přátelé, to přece jenom trošičku rozšířím a malinko zkomentuju. Tohleto video je třetí díl seriálu Hledáme Rapida, kupujeme Rapida pro Honzu, našeho zákazníka. Předchozí dva díly najdete v popisku, rozhodně si je pustíte, protože ty byste fakt měli vidět. A v každém případě se rozhodně těšte i na poslední díl tohohle seriálu. Doufejme, že poslední, sám jsem zvědavý, jak to vlastně dopadne. Každopádně si přihlašte odběrat, vám to neutočí, dejte si zvoneček, like, follow a takhle tyhle věci, když to znáte. Jenom co se týče tohohle bílého auta z Aček. Asi největší neduch, protože Honza hledá auto, který má nebo bude mít v dlouhodobém kontextu i historickou hodnotu, takže tohleto bílé auto má za sebou historickou přestavbu, to je jeden mínus. Druhý mínus, to auto ze spodu je pestrobarevný, jak jste si asi všimli, co s tou historickou původností taky úplně nedává, nemá velkou spojitost. A třetí mínus, asi jste si všimli té koroze, která je na tom podvozku. A čtvrtý, asi za mě nejzásadnější mínus, schválně si na něj přijdete, pište mi to do komentářů po sliknutí tohohle videa, co byste, proč byste chtěli, anebo pokud, tak nechtěli, a proč byste nechtěli takovýhle auto. Za mě to není úplně auto mizerný, z těch tří, co jsme zatím viděli v téhleté cestě za Honzovým novým Rapidem, tak je to prokazatelně to auto nejlepší, ale stejně prostě podle mě není to úplně to vončo, co bychom Honzovi mohli doporučit. Do komentářů mi pište, jak se na to koukáte, like, odběr, follow a těšte se na další díl. Cestujte klasikou, starec!